Pod těmi slováky skoro čtvrté připomíná na Vetedráku. Ale první muž, který skutečně existoval, jehož existence je historicky doložena, je Bořivoj první. A je to ten muž, tady napravo nahoře mezi okny. Bylo to první muž křesťanský kvůli téhle země, který chtěl křes a samozřejmě toho svatou Ludmilu. Oni dva jsou tak tradiční svatého Václava, šel svého patrona. A jenom si vždycky atributy, jak tam jsem zmiňoval, ale se vás zeptám, zda byste byli schopni nalézt svatého Václava v této kontextu. Svatý Jeroným a byl to první člověk, který pořídil, ale jsem si tam nebyl zabrejštěn. Tato překlad se nechal Bulgára, je to pravděpodobně kniha, kterou muští ruce. Také si můžete všimnout, že samotná technika, jak se to Rurik maloval, je velice unikátní. Podle toho palování používá samotné rámy obrazu, anebo různé plastické.